Andrej Babiš dal rozhovor serveru Novinky. A bylo to jako vždy velmi zábavné. Andrej Babiš si jel dlouho takový to svoje. Máme jedny z nejlepších veřejných rozpočtů. Na důchody dáme 510 miliard. Navýšili jsme, investujeme. Jsem to vyřešil. Nenapadlo. Už nemáme, který jsem vymyslel. Ano. Navýšujeme. Se a já inspiroval. Se ptám, jestli nejlepší. Jsme nejstabilnější, nejšťastnější národ. Nemyslel. Že jsme začali dělat věc. Máme nejnižší nezaměstnanost. To je nejlepší místo. Pro důchodce něco udělal. No a pak klasicky narazil. No, když už jsme u toho programového prohlášení vlády, tak vy jste tam slibovali, že bez dlouhých a neplodných diskuzí prosadíte důchodovou reformu. Už je teďka polovina volebního období. To je na které straně? Období. To je na které straně? Sakra, co jsem to tam napsal? Kdo to tam napísal? Nebo kdo to tam? Já jsem to napísal, já jsem to nenapísal, to jsem nebol já. Kdo to byl? To byl Kalousek. Ne, vážně. Andrej Babiš tady dokázal předvést vrcholného Andreje Babiše. Že jsme navýšili tu základní výměru důchodu z 9 na 10 %. No a to asi nemůžeme říkat důchodová reforma. A musíte samozřejmě mluvit s paní Maláčovou, která tam má tu důchodovou komisi, kde dochází údajně 61 lidí. Což v praxi znamená, že Andrej Babiš může za sluneční světlo, měsíční svět, vítězství spojenců ve druhé světové válce, svržení komunismu, vynález iPhoneu a vůbec všechny věci, které se tak nějak povedly. Nemůže naopak za všechny věci, které se nepovedly, za ty může Kalousek a Maláčova. Problém samozřejmě ale je v tom, že není sám na tuhle roli. V roli toho, kdo může za všechno dobré, se musí utkat s jinou těžkou váhou jájismu. Václavem Klausem. Ten dal totiž rozhovor Novinkám, respektive deníku Právo, jen o den dřív než Babiš. Václav Klaus v rozhovoru vzpomínal na rok 1989, kdy se deníky komunismus nezbourali, sesypal se sám a já jsem tomu trochu pomohl. Ne, ukázalo se, že pokud by to opravdu bez někoho v roce 1989 nešlo, tak to byl právě Václav Klaus, který zavzpomínal na sametovou revoluci, jak to umí jen on. Nicméně při tom novém setkání s Václavem Havlem, což bylo v galerii u Řečických, kde tehdy sídlo Občanské fórum, mě Havel uvedl slovy, a začátek si možná nepamatuji úplně přesně, konečně tu my herci, umělci a malíři máme někoho, kdo tomu rozumí. Od té doby jsem už seděl v nejužším vedení Občanského fóra. Ano, Češi žili mezi praotcem Čechem a rokem 1989 víceméně na stromech se svými příbuznými orangutany. Živili se sběrem, jen výjimečně lovem. Mluvili pouze posunkovou řečí. Pak přišel Václav Klaus a všechno se to změnilo. Ty vole, to mají v Právu nějakou akci ve stylu supermarketu? Jakože když si vemete jedno na myšlence, dostanete druhého zdarma? Ježišmarja, vládl v téhle republice vůbec někdo, kdo nemá mentalitu desetiletého narcistního dítěte?